Dobrý den, dnes bych vám ráda ukázala, jak se háčkuje tuniskou technikou, tuniským háčkováním entrelak, to znamená takovéto kosoštvarce spojované do jedné plochy. Nejlépe je použít na to nějaké dvě příze, které jsou kontrastní, ale samozřejmě i jednobarevná deka je takováto velice pěkná. Tato deka je potom dodatečně obháčkována, takže je taková úhlednější a nestáčí se nám tolik ty rohy. Tyto deky jsou takové trošku tuší než běžné háčkované deky, hodí se například do kočárku jako vrchní vrstva. Pokud ji uháčkujete z nějakého pěkného přírodního materiálu, z nějaké jemné vlny, z merina, tak to bude miminko i velice pěkně hřát a je to samozřejmě dekorativní a velice pěkná záležitost. Tak, teď si ukážeme, jak se takováto dečka háčkuje. Takže budeme potřebovat dvě příze odlišných barev, nějakých takových, aby vedle sebe byly pěkné, pokud možno stejného druhu nebo minimálně stejné síly. A budeme potřebovat háček. Háček budeme potřebovat ideálně o jedno číslo větší, než jaký doporučuje výrobce na adjustační pásce. To znamená na adjustační pásce této příze, což je Big Merino od firmy Drops. Bylo doporučeno, že se má plést a háčkovat na pětkách. Já si proto vezmu šestku, aby byl ten úplet trošičku měkčí, protože u tuniského háčkování bývá takový poměrně tuhý a špatně potom se používá. Já chci takovou splývavější dečku, proto použiju tu šestku. Takže budeme začínat od středu té práce a to takovým způsobem, že si uděláme první čtvereček. První čtvereček začneme řetízkem. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. 7, 8, 9, 10. Tak a nyní se začneme vracet a nabírat oka do toho řetízku. Vždy budeme ta oka nabírat pod jedno vlákno tímto způsobem. 2, jednou jsme měli 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Je lepší ten řetízek udělat trošičku volnější, aby se nám do toho pěkně píchalo. Tak a nyní se budeme vracet nejdříve jedno oko a teď budeme takto zháčkovávat dvě oka k sobě. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak, máme první řadu. Druhou řadu budeme dělat tak, že začneme píchat pod tady to vlákno a takovýmto způsobem opět nabereme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. A zase se budeme vracet. Nejdříve jenom jedno oko sejmeme a nyní budeme takhle zháčkovávat dvě. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10. Vidíte, že používám krátký háček, nemám tuniský dlouhý, není to tady potřeba, protože u háčkování entrelaku tuniským háčkováním háčku jenom po čtverečcích a tím pádem ten dlouhý háček nepotřebuji. Opět budu nabírat stejným způsobem. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 a zase se vracet. Nejdřív jenom jedno a nyní po dvou.
tímto způsobem uháčkuju celý čtvereček. Pokud bych chtěla tu dečku nebo ten výrobek čtvercový, budu začínat od středu jedním čtvercem, ale my bychom chtěli mít obdélník, to znamená, že já si udělám vedle sebe z té jedné barvy dva čtverečky, které budou spojeny rohem, a od tohoto středu, od těch dvou čtverečků, začnu obháčkovávat kontrastní barvou a vytvářet další řadu do toho entrelaku. To znamená, že jakmile doháčkuju tento jeden čtvereček, budeme pokračovat ještě stále s touto fialovou barvou a uháčkujeme tady tou tuniskou metodou ještě jeden stejný čtvereček. Budou vlastně tvořit dva kosočtverce vedle sebe, spojené rohem. Samozřejmě ty čtverečky nebo kosočtverečky můžete mít velké podle libosti. Buď budete pracovat s malinkými čtverečky, třeba pouze na pět ok, nebo naopak, můžete dělat čtverce velké, klidně třeba na 30 ok. Samozřejmě záleží to na tom, jaké máte příze, k čemu to má být určeno, co to má být za výrobek. Pokud byste háčkovali nějakou obrovskou deku, tak je třeba vhodnější si ty čtverce udělat trošičku větší. Tak, cokoliv háčkujeme nebo i pleteme, tak ten výrobek by měl splňovat nějaké, by měly mít nějaké funkční vlastnosti. U deky se očekává hlavně, že bude hřejivá. To znamená, že nemůžeme očekávat, když tu dečku uháčkujeme ze 100% akrylu nebo polyamidu nebo jiného umělého vlákna, že ta dečka bude hřejivá. To samozřejmě nebude, protože akryl a jiná umělá vlákna nehřejí. Naopak jsou potivá, takže pokud do toho zabalíme miminko, tak můžeme být například potom potíže, protože to miminko se nám bude v tom akrylovém výrobku samozřejmě potit. Tak, máme první čtvereček a nyní budeme pokračovat dalším čtverečkem. To znamená, opět uděláme 10 ok řetízkových. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A opět nabereme 10, to znamená druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé, deváté a desáté. A opět se stejným způsobem vracíme, to znamená nejdřív jenom jedno oko sejmout a nyní dvě splétat. A budeme úplně stejným způsobem dělat druhý čtvereček. Ty čtverečky jsou spojeny pouze rohem. A tato dvojice čtverečku nám bude právě tvořit základ, okolo kterého začneme tu dečku rozšiřovat. To znamená, že ta deka by měla být z nějakého přírodního vlákna, pokud možno. To znamená, že pokud chceme nějaký letnější výrobek, to znamená spíše chladivý, tak je vhodná bavlna, bavlna s viskózou při luxusnějších verzích, například s hedvábím, bavlna s hedvábím, viskóza s hedvábím, nebo i třeba len s bavlnou. Tady ty chladivé materiály jsou vhodné na letní dečky nebo deky, a pokud chceme, aby nás ta deka i zahřála, tak použijeme samozřejmě nějakou vlnu, to znamená buď ovčí vlnu nebo ovčí vlnu merino, což je jemnější verze ovčí vlny, případně nějaká směs s alpakou, ta je velice hřejivá, ta je ještě hřejivější než ovčí vlna, to je příze, která je vytvořena z lamy alpaky. Často se míchá s vlnou, takže to může být směs těchto dvou vláken, a nebo vynikající na tyto deky, dečky a přehozy
Bývají ponožkové příze, ať už barevné nebo jednobarevné, a to z toho důvodu, že ty ponožkové příze jsou vyrobeny většinou ze 75% vlny a 25% polyakrylu. To je výborná směs, protože ten polyakryl ten to vlákno drží pohromadě. To znamená, že způsobuje tu otěru vzdornost, je odolný, je pružný, udržuje tu přízi pružnou, zatímco ta vlna je samozřejmě hřejvá, odvádí pot, má všechny ty dobré vlastnosti, které vlna mít má, je antibakteriální, antimykotická, to znamená, že se v ní nedrží potom žádné takovéto záležitosti nepříjemné. Vlna má další vlastnost skvělou, protože nejenom, že zahřeje a že odvádí pot, ale je i málo špinivá, to znamená díky obsahu lanolinu, ten výrobek nebude pořád ušmudlaný, tak jak by byl třeba z bavlny. A výhoda ponožkových přízí je ještě ta, že většina těch ponožkových přízí, řekla bych 99%, má úpravu superwash, což znamená, že to vlákno už je speciálním způsobem upraveno, nesráží se a neplstí, to znamená, že jej lze prát v pračce s běžným prádlem, podobně barevným, při 40 stupních. To znamená vynikající údržba. Tyto příze ponožkové, kvalitnější, bývají velice stálobarevné, udržují i tvarovou stálost díky tomu polyamidu a skutečně i po mnoha praních jsou ty výrobky velice krásné a zůstávají funkční. Takže ponožkové příze jsou k výrobě takovýchto výrobků velice, velice vhodné. Tak, my se blížíme ke konci, já udělám poslední řadu a budeme pokračovat přiháčkováváním další barvy, dalšího čtverečku kontrastní barvy. Tak, udělám poslední řadu. Tak, nyní mám dva čtverečky, ono se to trošičku kroutí, to tuniské háčkování má tendenci se stáčet, ale až těch čtverečků potom bude víc, tak už to bude v pořádku. Tak, takže takto máme jednu barvu a nyní budeme pokračovat barvou další. Tady si to zatím můžeme zakončit takovým způsobem, že si takhle zvětšíme tu smyčku, klubičko protáhneme, aby se nám to nemělo tendenci třeba vypárat, tak to takto uzavřeme, nebudeme to nějak zvlášť utahovat. A nyní můžeme začít další barvou. Tak, tady máme kontrastní barvu. A nyní budeme začínat zde. Takto. Nemusíme si to zatím nějak zavazovat, přivazovat, potom tady ten cancourek samozřejmě zapošijeme z druhé strany. Teď si ho jenom takto přidržíme a opět budeme pokračovat řetiskem, vytvořením řetisku. To znamená 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a nyní opět nabíráme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a to desáté píchneme tady takto pod ten sloupek toho předchozího čtverečku a opět jedno a teď zháčkováme dvě dohromady
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Opět nabíráme 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10. Opět sem. Šup, 1 a opět po dvou. Tak, tímto způsobem budeme přiháčkovávat ty čtverečky k sobě. Dva, čtyři, šest, osm, devět a desáté tady do toho předchozího fialového. A opět se vracíme. Tak tímto způsobem přiháčkujeme čtvereček k tomu předchozímu a potom budeme pokračovat dál. Takže nyní máme 7 řad, stejně jako na tomto, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, tak tady jsme přiháčkovali 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Vidíte, že tady máme schodeček, ten teď vyřešíme tím způsobem a i se potřebujeme dostat z této strany na tuto, k tomuto rohu, abychom mohli začít naháčkovávat tuto hranu. To znamená, že opět takto podebereme a uzavřeme. Odebereme a uzavřeme. A tímto způsobem se posuneme zprava doleva. Ta oka neuzavírejte příliš napevno, aby vám to ten čtvereček nestahovalo. Zároveň, aby to bylo úhledné, aby se do toho potom dalo pěkně zase vpíchnout, až to budeme potřebovat. Tak a nyní toto oko. Tady trošičku utáhneme. Tak a máme uzavřený první čtvereček. Nyní budeme opět nabírat tady do této řady a to takovým způsobem jedno oko už máme a nyní budeme takto vpichovat druhé, třetí, čtvrté, páté, šesté, sedmé, osmé a deváté už použijeme opět z tohoto předešlého čtverečku a píchneme sem takto. Jedno oko sejmeme a nyní opět budeme takto zháčkovávat vždy dvě. Úplně stejně jako na těch předchozích. Opět vpichujeme sem a nabíráme. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 2, 4, 6, 8, 9 a 10. Zde. Tak. Čtyři, pět, šest, sedm, osm,
9, 10 opět do předchozího čtverečku. Tak tímto způsobem opět uděláme 7 řad. A budeme přeháčkovat k tomuto předchozímu čtverečku. Nyní máme opět 7 řad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Opět schodek, takže další řadu budeme opět takto ukončovat. Protáhnout, ukončit. 3, 4, 5, 6, 7, 8. A nyní zase podeberu tento a ukončím. Tak, zase jsem se ocitla na správné straně, zprava doleva jsem se posunula a nyní budu na tuto hranu přidávat další čtvereček. Takže 1, 2, 3, celkem už máme, 4, 5, 6, 7, 8, 9. A protože samozřejmě tady tahle ta hrana má trošičku méně řad, než my máme ok, tak ještě to 10. si tady vpíchneme do toho předchozího řetiskového oka, aby jsme měli opět na háčku nabraných 10 ok. Nyní zase jedno ukončíme a teď budeme už zase klasicky snímat po dvou okách, zháčkovávat a pojedeme zleva doprava. Zase nabereme. Tak, 10, 2, 4, 6, 8, 10. Tímto způsobem opět uděláme čtvereček o 7 řadách. Až ho dokončíme, tak si ukážeme, jak se přesuneme potom k této hraně.